V Americe a žili jsme v docela chudé čtvrti, poněvadž neměli rodiče moc nevydělávali. Tehdy vlastně vydělával jenom jeden člen rodiny, nebylo to zvyklý, že otec i matka vydělávali. Tak to byla irská a italská čtvrt, kde žili sami opraváři a mechanici a tak dál. A to bylo úžasné, poněvadž to je vlastně podstata té společnosti a e, mě velice dobře v hospodě čtvrté třídy na základě toho. A jsem rád, že tohle mám e, tu zkušenost. Taky jsem se naučil opravit prakticky všechno. A to je taky dobrá věc, když člověk může trošku s rukama. Neříkám, že to dělám dobře, ale prostě mě to baví. No a na druhé straně byla skoro taková ta schizofrenická existence s tou rodinou, která, byla taková, že musím říct o sobě dneska, pokud to smím říct, že jsem poslední z apačů. Poněvadž jsem vyrostl v prostředí, který nikdo žijící dneska v České republice nebo jinde už nemůže znát. To prostředí bylo epicentrum československého patriotismu ve světě, poněvadž jak Němci, tak komunisti vyhnali elitu, pokud ji nevymlátili. A schoda okolností, ta československá elita se usadila v New Yorku a schoda okolností polovina z nich žili v jednom a stejném paneláku v části New Yorku, která se jmenuje Queens. Takže Ferdinand Perotka byl mým strýcem. Pavel Tigrid byl mým druhým strýcem. Karel Steinbach, osobní kamarád Jana Masaryka, mě porodil a tak dále. A bylo jich asi tak 10 nebo 15. A scházeli se pravidelně jednou za týden, buď v tom Manhattanu, anebo v severní části státu New Yorku na jezeře Lost Lake, což je ztracené jezero, o které byla napsaná knížka. A tam probírali víceméně tu první republiku a všechny ty převraty a co mělo být a co bude. Každý z nich přímo nebo nepřímo pracoval pro svobodnou Evropu, kterou spolužil můj otec s Pavlem Tigridem v Níchově, československý stůl. Takže já jsem vyjel se v prostředí, kde pro mě Češi byli neskutečně úžasní, patriotičtí lidi, který víceméně se řídili ide ideálem. A tohle do mě dokonale vtloukl můj dědeček, který. Samozřejmě velice aktivně participoval v Československé rezistenci, když byl členem vlády v exilu v Londýně. A když umíral, tak na jeho smrtelný posteli, jak se to říká, se mě je zeptal, jestli ještě chci se stát tím lékařem. A já jsem mu řekl, ano, on vždycky chtěl, abych byl tím advokátem, poněvadž věřil, že tady to musí skončit dřív nebo později ten komunismus a že jako advokát bych mohl vstoupit líp do politiky a tak dále. Tak jsem mu řekl, ne, nechci to dělat a on řekl, tak slib mi, že když budeš moc, tak uděláš něco pro Československo. A já jsem mu to slíbil a na to zemřel, jako z laciného filmu. Takže to je šílený ortel, hlavně když člověk je vlastně jediný dítě. Takže to bylo to prostředí, ve kterém jsem vyrost. No a pak se stalo to, co se stalo a v 89. jsme dostali oznámení od Jana Rumla, který byl šéf-redaktorem Lidových novin, samizdatových, že jak víte, děje se tady revoluce a přijďte, při, jak mi nemůžete, abychom spojili zase naše cesty. Jsme v nouzi ale jedná se o možném restitučním zákonu a tak dále a tak dále. Otec se na ten dopis podíval a položil ho na stůl a podíval se na mě a řekl letíš. Tak jsem do týdne byl v Praze, prožil jsem si svých 15 minut slávy, jak to říká Andy Warhol hned na začátku, že někdo mě chytil za krk a vytáhl nahoru do třetího patra Melantrichu a dělal jsem překlad Václava Havla pro světový tisk, poněvadž jsem byl jediný, který uměl tak dobře anglicky. Člověk nemusí být dobrý, stačí být první. A já jsem byl tím prvním svého typu, taky jsem byl jediný, a do dneška jsem, myslím, jediným lékařem, který je zcela vyučen e, ve Spojených státech a, a mluví perfektně anglicky. Tak jsem se stal poradcem každého, všech prvních ministrů zdravotnictví, lékařem pro americký velvyslanectví, anglický velvyslanectví a tak dále. No a to spojeno se strašně dlouhým a ošklivým restitučním bojem vedlo k tomu, že jsem získal aspoň malou část našeho ukradeného majetku zpět a založil jsem tady praxi a postupně jsem, jsem začal cestovat víc a víc. Takže v roce 2000 už jsem byl skoro pořád tady a dneska cestuji do Ameriky jednou nebo dvakrát za rok. Potom, poté, co jsem se stal emeritním profesorem na Javské univerzitě a neaktivním, poněvadž jsem jim řekl, že už nechci léčit americké pacienty, poněvadž za prvé jsou komplikovanější psychologicky a za druhý ta medicína tam skutečně už se těžce dá dělat, poněvadž už je založena na počítačový technologii a na byrokratických pravidlech a tak dále tady přeci jenom dělám tu medicínu, si myslím, tak, jak by se měla dělat a, a tak, jak bych ji sám chtěl dělat. Jednou se mě podařilo stát se zastupitelem městské části Praha 1 a tam jsem poznal tu skutečnou špínu. Ne, že jsem o ní nevěděl, ale prostě skončilo to tak, že jsem okamžitě odhalil nějakou korupci a těm dotyčným se to nelíbilo, tak mě zbavili téměř všech funkcích. Ale jak to bývá v této zemi, když vás potrestají, tak... A aniž byste něco skutečně provedl, tak mnohokrát vám dají zelenou na nějaký vlastní projekty. Takže mě se podařilo realizovat projekt a postavit pomník Milady Horákové ve Sněmovní ulici, který, myslím si, je na výborný Uh, Umělecký úrovník, který byl univerzálně přijat, poněvadž jsem už uměl tu politickou choreografii a společenskou choreografii. Takže když jsem řekl cokoliv, co se týkalo pomníku, tak na zastupitelstvu všichni zvedli ruku jenom prostě automaticky. A mě to dalo obrovskou satisfakci, poněvadž ty komunisti museli chodit do práce kolem toho pomníku. Uh, ta, a ten mě přežije. Uh, takže to jsou takový ty malý politický. No a pak jsem měl obrovskou čest, že jsem náhodou skončil jako jeden z mnoha lidí v kampani současného prezidenta Pavla a jeho paní, kde jsem se snažil být nápomocný, co se týče určitých psychologických a sociologických poznámek k té společnosti a, a kdy co se má dělat. a Měl jsem obrovskou čest, že paní Eva mě požádala, abych taky s ní jakoby trošku držel v té kampani, poněvadž ta kampaň samozřejmě byla náročná pro, pro všechny strany a, a dopadlo to tak, jak to dopadlo. A mám, mám z toho vítězství obrovskou radost, poněvadž tím jsme otočili velký list toho transformačního období, co se týče úřadování prezidentů po Václavovi Havlovi. Můj pradědeček z politických důvodů se nechal konvertovat do, do, na katolictví. A, a dědeček byl vehementní katolík. A, a já se přiznám, že jsem agnostik, já to prostě neřeším, ale právě potom, co jsem dorazil, poprvé sem, jsem postupně zjistil, že jsme byli jako největší židi ze všech židů. A to tím, že jsem zablodil do, do španělské synagogy a první vitrína vlevo. A ta největší byla vitrína mého pradědečka Adolfa. Teď jsem se dostal cestou do městečka Habry, které je tady nedaleko a tam v roce 1870 žilo 19 rodin s příjmením Stránským. A tam mě pozvali jako nějakého ztraceného syna, který se tam vrátil, a udělali ze mě cirkusní atrakci a, a odtáhli mě do židovského hřbitova. A tam jsem viděl, kde byl pohřben můj pra, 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 pra dědeček A tak dále. Takže to na vás dělá obrovský dojem. Ale spíš než to židovství, jako mě na mě udělal vliv ta persekuce, poněvadž nedávno uh, jsem se dostal do pozice, kde jsem vytvořil ekumenickou akci, uh, uh, která souvisela s pamětí uh, obětí holokaustu. A spojil jsem se s židovskou komunitou a uh, zjistil jsem, uh, že bylo 49 stránských, které byly zavraždění v koncentračních táborech. My to máme v našem rodokmenu, který má šest větví, a když je tam ta druhá světová válka, tak ten rodokmen se rozšířuje, Pak je tam ta druhá světová válka, pak se úplně zcvakne a pak to prostě jde dál. A, a strašně mě to dojalo a dodnes mě to dojalo a, a dojímá, žádali mě, abych k tomu něco řekl. Já jsem vůbec nevěděl, co k tomu mám říct. Bylo to v kostele svatého Tomáše a byli tam všichni rabíni a knězi a tak dál. A tak to jediné, co mě napadlo, je, že jsem přečetl jména a koncentrační tábor všech těch 49 lidí. Tady se cítím doma, na druhé straně Vím, že ta Praha jako úžasné město nabízí taky úžasné možnosti, hlavně co se týče té medicíny a, a, a další věci. a mám obrovský štěstí, že, jak říkám, mám to nejlepší z obou stran. Myslím si, že obecně řečeno, člověk nesmí ztratit kontakt s tím běžným člověkem, s tím běžným občanem. Já se strašně moc snažím rozumět lidem a abych jim. Rozuměl, znamená, že nesmím se o nich dozvídat nebo číst a musíme mezi nimi sedět, poslouchat, přispívat k té diskusi. A to mě dává strašně moc. A léčit je, a pak dokážu si myslím je léčit líp, poněvadž pochopím jejich pozadí, pochopím ten myšlenkový stav, se kterým přichází. A a takže my, my, pro mě je strašně důležitý prostě ten humanismus v tom životě a, a nestrácení kontaktu uh, uh, s tím člověkem, který uh, má každodenní existenční potíže, a který i trpí. Poprvé v naší existenci vlastně jsme na tom rozcestí, který nás odklání od naší dosavadní neurologické lidské evoluce. A myslím si, že pro každého z nás má být jenom jedna jediná otázka, na kterou hledáme odpověď. Jsem šťastný? A co to znamená být šťastný? Dneska se vůbec o tom nemluví, nikdo se na to neptá, je to všechno hr, hr honem sem, honem tam. A to štěstí bylo nahrazeno během po dopaminu návykový lárce, která vlastně je zvýšená v rámci toho rychlého tempa, konkrétně na sociálních sítích přes tu digitální technologii. Takže dostá většina lidí a absolutní většina dětí teď hledá to štěstí, že něco před ním bliká a nebo zvoní. Ne přes kontakt s jinou osobou, ne přes fyzické pohlazení a rozhodně ne přes to, že se nudí a koukají se na západ slunce a přemýšlí o tom, co to vlastně znamená, že jsem tady a co to vlastně znamená to moje štěstí. A s tím souvisí i každoroční průzkumy a indexy štěstí, kde už generaci po generaci se ukazuje, že každá nová generace je méně šťastná než ta předchozí. Takže mí rodiče, kteří čelili hrozbou toho, že půjdou do plynové komory, byli šťastnější se vším všudy, než jsem já. já jsem šťastnější, než jsou moje děti. Takže to tempo, ta technologie, ty nové věci ve skutečnosti nám nepřináší nic dobrýho ve skutečnosti. Tento rok se víc lidí na země kouli Zabili vlastní rukou, než zemřeli ze všech válek, teroristických činů a nehod dohromady. My nejsme šťastní jako Homo sapiens, jako člověk. A pokud se to nezmění, tak tento pár bude pokračovat a může hrozit, že vlastně skončí to, že buď zanikneme částečně, nebo úplně. Což taky nemusí být špatný, poněvadž nic neříká, že tady musíme být pořád. To hlavní, co bych chtěl dokončit, je knížka, na které pracuju. Já pokud uh, si smím udělat ne reklamu, ale pseudoreklamu. Posledních 15 let a to souvisí vlastně uh, s nástupem a se stupem lidského mozku. Uh, uh, ta knížka je paralel známé knížky Homo sapiens, kterou napsal Yuval Noah Harari, to je izraelský historik a sociolog a antropolog, který vlastně napsal úžasnou knížku, kterou může číst každý, i já ji rozumím, kde vlastně mapuje zrod lidstva a civilizace a všech moderních zvyků a zlozvyků a pak jsou tam určitý predikce. Tak já jsem udělal to stejný s tou neurologií. Já začínám se zrodem vesmíru, vysvětluju vlastně, jak vznikl život, pak jak vznikly primitivní neurologické Struktury, jak vznikl lidský mozek, co ten lidský mozek dovede, ale vysvětluju to tak, aby tomu každý rozuměl, jak funguje ta láska, jak funguje paměť, jak se učíme a tak dále. Pak se dostávám do té filozofie, o které jsme mluvili, co je to vědomí, co, je, co jsem to já. A pak udělám tlustý stři stři takovou. Otočím list a dostávám se k nástupem digitální technologie, jak to ovlivňuje lidský mozek a jak to vede k naší kolonizaci, jak se stáváme mraveniště, co to dělá s námi jako s lidmi a proč a jak skončíme, pokud se to nezmění. Teď už jsme viděli teď minulý týden a minulý měsíc hlavní zakladatele umělé inteligence Elon Musk a další. Ten šéf z Google vlastně oba dva začali mávat červeným praporem a řekli, hele, tohle se musí zastavit, už to začíná být hodně nebezpečné, Bohužel je to příliš málo, příliš pozdě. Um, takže ta knížka vlastně se jmenuje Perspektiva, je psaná v angličtině, Budu mít na to mezinárodního vydavatele a mířím hodně vysoko, aby to byl takový ten bestseller uh, uh, po celém světě uh, aby se o tom začalo mluvit. Ne, že chci být slavným to v žádném případě, ale chci prostě nastolit uh, tu širší perspektivu, uh, který jsme se teď dotkli během našeho rozhovoru, abychom začali přemýšlet víc o tom, uh, co pro nás skutečně má být uh, důležité a proč tady jsme.